Neobuskou kotlinou zní dusat kopyt. Kanci táhnou v plné síle, aby se postavili tesákům vlků, kteří se pokouší vrátit Vlčkovou na fotbalovou mapu Zlínska. Avšak kli, kopita a nezlomná síla promění tyto vlčáky kvílející bandu Yorkshireků, kteří budou muset ještě hodně zesílit a potrénovat, aby se postavili kancům z Neobuzy. Neděle 17.8. od 16.30 hřiště Vlčková. Přijďte si zatančit s kanci.